Zdravím, přátelé. Ještě tady nikdo není, samozřejmě. Teď jsem to zapnul. Počkám na to, jestli se zase někdo objeví. No, dnešní témata mám tu korupci. Ještě počkáme 4 minutky. Tady to potřebuji nastartovat trošku. Už se vidím. Tak. Tři minutky do začátku. No, dnešní téma bude korupce, no. Je to téma, které jsem vybral z toho důvodu, že cítím a vnímám, že nebýt tohoto fenoménu, tak bychom jako civilizace už byli mnohem dál. Bohužel realita je jiná. Lidi se nechávají korumpovat běžně, ve velkém. A chápou to dokonce v dnešní době i tak, že na tom není nic špatného v podstatě. Že oni si přilepší do života, mají nějaké ty výhody a že jim to vlastně nic ani nesebere, nebo že jim to nic nějak neublíží, nebo že v podstatě to má jenom pro ně nějaký přínos. A díky tomu potom vidíme prostě ve všech oblastech, úplně ve všech oblastech, od politiky přes média, vědecké kruhy, prostě všude. Všude se nám tak rozmohl takový ten nešvar, takový trošku nešvar. Uplácí se ve velkém a korumpují se lidi ve velkém. Proč? Proč to jde tak snadno? Proč to jde tak snadno, že se nechají lidi korumpovat, nebo že to mají tak snadné to zájmové skupiny, že prostě chtějí někoho skorumpovat, tak jim to jde lehce snadno. Proč nenarážejí na větší odpor těch lidí a prostě tu nevoli? Je to do jisté míry prostě ten názor všeobecný, nebo ten pohled, že prostě korupce je neškodná a v podstatě nikomu neubližuje, že on si přilepší a jenom prostě maximálně bude sticha, nebo je to forma držubného, nebo pak, že už úmyslně něco zatajuje, nebo překrucuje, tak už tam jde vidět, že už je tam nějaký ten konkrétní záměr a duševní určitý čin, za který dostane tu odměnu. Tam už potom samozřejmě do toho ten člověk začne se nalaďovat prostě na určité energie, na určité úrovně existenční, kde se dostává do větších nebo menších problémů.
Ale k tomu se ještě dostanu. Tam, jak to vlastně funguje, když začnu od začátku, musíme si jako nevysvětlit, to asi většina z vás ví, ale že jsou tady určité úrovně bytí každého člověka a prostě jsme na určitých hladinách. Každý jsme na nějaké té hladině, prostě ty hladiny se mění podle toho, v jakém rozpoložení ten člověk je, v jakém je myšlenkovém a duševním vzorci, fungování a na čem je prostě naladěný. Teď, když popíšeme stav, dám příklad, prostě stav, kdy dejme tomu, máme nějakého člověka, který je prostě na nějaké duševní úrovni, prostě vyšší, dejme tomu, než ten, kdo ho chce uplatit nebo podplatit, nějakým způsobem prostě vyvine nějaký nátlak. Ať už je to vyhrožováním, že v opačném případě, že když se nenechá uplatit, takže prostě může nějakým způsobem být naopak znevýhodňován, že vlastně se mu dají že se mu dá vlastně na výběr, buď teda budeš mít problémy a budeme tě nějakým způsobem popotahovat, anebo budeš mít nějaký složitější život, anebo prostě přistoupíš na tady tu dohodu, na tady ten úplatek, budeš si mít dobře, budeš si mít skvěle, jenom budeš muset za to lhát, že? Nebo mlčet, nebo prostě dezinformovat a tak dále, a tak dále. Teďkom tady nebudu fakt jako řešit formy úplatku, jakože firma potřebuje nějaké zakázky, tak je schopna podplatit nějaké úředníky, aby ty zakázky jim přikleply. To teď vůbec neřeším, protože to zase až takový problém není, i když tam to všechno začíná. Ale ten hlavní problém je o těch sférách, o kterých jsem mluvil. To jsou politické vlivy, lobistické vlivy, úplatky, korupce ve vědeckých kruzích, ve vědeckých institucích, v médiích, no prostě v těchto důležitých pro nás institucích, které vlastně v dnešní době to jde vidět evidentně nefungují a podkopávají demokracii jako takovou. Za ty 2 roky jsme měli možnost si toho všímat velice jasně, jak to v podstatě nefunguje. Proč ale teda lidi na to přistoupí, nebo proč nějakým způsobem na to kývnou, nebo nakonec souhlasí. Takový všeobecný názor je prostě ano, jdeme cestou nejmenšího odporu, takže pokud by to mělo přinášet nějaký velký odpor a velký nějaký problém, kdybych se nenechal uplatit nebo nějakým způsobem skorumpovat, tak mi budou komplikovat život. Naopak, když se nechám, tak prostě budu mít ještě výhody a budu mít peníze a tak dále a budu mít v podstatě klid. No jenomže tak to není. A to si málo možná z těch, kteří se nechali skorumpovat, uvědomují, nebo už to ví, co se stalo, a nebo teprve to zjistí. Protože teda, když řekneme ten příklad, kdy člověk je prostě na nějaké vyšší úrovni a žije prostě podle nějakého standardu svého, je v souladu sám se sebou, má život spořádaný, je sám se sebou spokojený a teď přijde tato výzva do jeho života, že se má nechat uplatit, skorumpovat, tak pro tohoto člověka, do té doby totiž byl v souladu sám se sebou a pokud byl v souladu sám se sebou, teďkom vědomě má učinit něco, co ví, že je špatně. On to ví, vnitřně to ví. Každý to ví vnitřně, že prostě korupce je špatně, jakýkoliv úplatek nebo skorumpovatelnost je prostě špatně. A ten, co ho uplácí, nebo ten, co vytváří toto pole vibrační, ty energie, tak vždy se chce dosáhnout na toho člověka, nějakým způsobem na něho sáhnout, začne strašit, protože on se jinak nemá na tu jeho úroveň jak dostat.
Takže ho chce stáhnout k sobě a chce ho vystrašit. A dostat ho k sobě. Aby mohl na něho působit a aby ho mohl dočasně nějakým způsobem ovlivnit. Pokud si uvědomíte, když jste tu a on je tady někde dole, že ho prostě pošlete takzvaně štam do péde, do prdele, rázně, jasně a bez nějakých vytáček, takzvaně za ním bouchnete dveře, jenom to třískne, tak na vás nemůže. A už na vás nikdy nebude moct. Toto si lidi neuvědomují. Naopak začnou naslouchat a začnou se nalaďovat na ty strachy, na ty výhrušky. A pak to dělá tohle s tím člověkem. Dostává se na tu jeho úroveň. On se tam na chvilku nechá zatáhnout. Teď ještě má pořád na výběr, prostě, že ho to zase vrátí zpátky, že to bude taková jenom epizodka. Ale může tam taky dole zůstat. A to tehdy, když na to přistoupí a na to kývne. Pod hrozbou nějakého toho strachu nebo nějakého toho diskomfortu, kterému jakože se snaží vtlouct do hlavy. V momentě, když to ten člověk udělá, tak spadne. Protože v ten moment, když na to kývne a přistoupí na tuhle hru, už je automaticky vydíratelný, protože se nechal skorumpovat. To znamená, že už má na něho ta druhá strana vždycky nějaký ten záchytný bod, ale ty se nechal uplatit a my to můžeme klidně na tebe použít, vytáhnout kdykoliv. Takže už na něho mají argument, takže vás drží v tom strachu, drží ho v té bezvýchodnosti, v tom pocitu bezmoci. A ten návrat už je potom takový složitý, těžký a prostě většinou vede přesto, že to prostě přizná ten člověk a prostě ponese ty následky za to, že se nechal skorumpovat. To jedině takhle se potom může dostat zase zpět. Ale to souvisí s tím, že prostě když to přizná, tak prostě bude muset něco zaplatit, nebo dokonce může dostat i podmínku, nebo prostě může čelit nějakým prostě jak to řekl, následkům z justičního soudního systému, nebo správního systému. Ale s tím prostě musí už počítat. Ale toto je jediná cesta, jak se toho potom zbavit a jak z toho ven. No a nebo tam zůstane a už tam bude vlastně na furt. A pokud ten člověk si myslí, že si užije nějakým způsobem ty peníze, tak už bude vždycky vědět, že tady nahoře by si užil ty peníze, ty výhody. Ale tady dolů, když se stoupí, tak si neužije vůbec nic z těch výhod, které mu jako takzvaně slibovali. Ty výhody totiž mu nepřinesou vůbec nic pozitivního. Ty peníze, ty zaprvé tím, že se dostane zpátky do nějakých dimenzí, v kterých už nebyl, v těch úrovních vibračních, naladil se v podstatě zase na lidi a na děje v realitě, které už s ním nerezonovaly, které s ním prostě nebyly, už to nebylo v jeho světě, nebylo to v jeho životě. A najednou se mu to tam objeví znovu a začne vnímat, že je prostě všechno špatně. Jo. Teď nemusí s tím souhlasit další členové té rodiny. Může to rozbourat vztahy, protože ten druhý partner to ucítí, že je prostě vibračně někde jinde. Že se někam vrátil. Buď bude mít tu trpělivost a prostě nějakým způsobem to s ním přetrvá a zvládne to s ním, ale může to vést právě i k tomu rozkolu prostě v těch vztazích. Nehledě na výčitky svědomí. Vždy tam přijdou výčitky svědomí. Vždy přijde. Dříve nebo později, z začátku to nemusí být, může půl roku, rok vydržet, půl roku, rok nemusí se dít třeba nic, ale ono to jenom dolehne, jednou to přijde a promluví to v té duši, promluví to do toho člověka a řekne mu to. Tohle nebylo úplně dobrý. A pak bude muset pracovat se svým bude muset pracovat na odpouštění, prostě vyčištění a tak dále, aby se zase dostal zpátky, kde prostě byl. No, ale tímto prostě toto je ten jeden případ, kdy prostě se podařilo stáhnout nějakého člověka na tu úroveň. Jednoduchá obrana teda k tomu je, toho člověka, nebo ten pokus jednoznačně odmítnout, prostě jednoduše musí tam být rázné ne, musí tam být jasné rázné ne
A naopak doporučuji, pokud jste vystaveni tomuto, oznámit to na policii. Hned. Na nic nečekat. A nic to, ani tomu neříkat. Ani jim to neříkat. Prostě proč? Hned to oznámit na policii. Byl jsem vystavený pokusu o úplatek, o korupci. Nahrát si ten rozhovor, cokoliv prostě ať máte v ruce a jednoznačně odmítnout, poslat do háje. V tu chvíli jste chráněni a pořád jste na těch svých úrovních a tam si to udržíte. Oni totiž na vás nějak jinak nemůžou. Pokud samozřejmě povědět to i v okolí, prostě všude to roztroubit to, co nejvíc to jde, všude možně, prostě čím víc lidí to bude vědět, tím lépe. Protože samozřejmě nejhorší je, když si to člověk nechává sám pro sebe a je v tom takzvaně sám a má potom takový ten pocit, že je to do toho fakta, že není tak nějak jako, že nemá na výběr, že může se dostat do pocitu, že nemá na výběr, ale vždycky ten výběr má. Vždycky má na výběr a to je právě na té duševní úrovni. Že se rozhodne ne. Jestli to vyřeší nějakým jiným způsobem, nějakým jiným chytřejším, nějakým vyčuranějším, nějak najde prostě nějaký jiný způsob, ale pořád tam bude to ne. Je to možný, tam už se meze nekladou, tam už může být těch řešení X. Ale důležitý je právě ten postoj, to jasné ne. Odmítnutí vůbec se na tyto úrovně nějak nalaďovat nebo nějakým způsobem k tomu přistupovat. Teď je otázka, proč to lidi jako tak v takovém měřítku třeba nedokážou, nebo proč, já si spíš myslím, že to není o tom, že by to nedokázali, ale spíš nevědí, jako že to má tyhle konsekvence, že to má tyhle následky. Spíš si toho nejsou vědomi. Nikdo je to neučil, nikdo jim to nevysvětlil v dětství. V dětství v podstatě možná dnešní děti, tak ty už se třeba o tom dozvídají od svých rodičů, kteří už jsou trošku jako na nějaké té úrovni, ale dříve prostě tam nebylo nic. Jako v dobách jako ještě mojeho dětství, hlubokého komunismu, se dozvědět něco takového jako science fiction. To je si nedovedu představit někoho, kdo měl tohle dětství v tom ohledu naplněné prostě spousty informací, jak má prostě postupovat v tom životě a jak prostě to funguje a jak fungují energie, duše, hladiny a tak dále. Jsou určité pořekadla, ano, pořekadla, která nám prostě předávali ty rodiče, ale taky ty pořekadla některé je takže je tady hluboká nevědomost. V určitých ohledech, v určitých věcech je tady hluboká nevědomost těch lidí. Někteří i třeba takzvaně zavírají oči před tím a nechtějí to vidět nebo vědět. I to je možný. Ale taky, pokud přistupují k tomu tímto způsobem, zavírají před tím oči, přijdou ty výčitky svědomí, přijde ten moment, kdy začnou revidovat to rozhodnutí, začnou si uvědomovat, že to prostě všechno bylo špatně a že je to stáhlo někam, kde být nechtěli. No a pak jsou tady vlastně úrovně, které jsou to znamená, že jsou na stejných úrovních, dejme tomu, že prostě jenom našli a objevili člověka, který je prostě na stejné úrovni, ve stejné úrovni. Tam potom není, ano, žádný problém toho člověka skorumpovat, protože ten tomu rozumí, on to chápe a dělá to běžně. Takže tam prostě potom oni si rozumějí a když on nabídne nějaký ten úplatek, tak ten hned potom skočí. Ale je taky možné, že se na něho úplně vykašle, jo, protože tam se dělají v této úrovni prostě tyhle ty podrazy úplně běžně a jeden druhému a navzájem, takže tam je to na správné úrovni a tam si můžou uplácet, jak chtějí mezi sebou, protože tam to stejně nebude mít žádný efekt valný. Tam jde jenom o to, že můžou vytvářet nějakým způsobem ten nátlak na ty lidi, kteří jsou v podstatě rovní, kteří chtějí být sami se sebou v souladu
ale vytváří se ten nátlak. Ale tomu nátlaku prostě nesmí uvěřit ten člověk. Prostě ten nátlak, bez vašeho souhlasu nesmí udělat nikdo nic. A pokud tomu nedáte duševní souhlas, takové to duševní, ty vole, ono se to stane. Už to stačí. Když jenom, ono se to může stát. Ne, prostě se to nestane. Hotovo. To je právě to uvědomění. To odmítnutí totiž není takové jako odmítnutí, jakože to odmítnete, řekne ne, ale vevnitř budete mít ty obavy a ten strach, ježišme, co když oni toto a tamto a ono ne. To odmítnutí musí být na celé úrovni bytosti, na celé úrovni člověka, to znamená i duševní, i myšlenkové, i fyzické. To odmítnutí musí být jasné, definitivní a rázné. To je ta nejdůležitější informace vlastně na tom, co jsem asi tak chtěl jako popsat nebo říct. Jakým způsobem to odmítnutí udělat. A vyvarovat se potom těm strachům a těm myšlenkám, protože to jsou ještě ty dozvuky toho, jak oni se vás dotkli, jak vás vlastně vystrašili a chtěli na vás působit a držet vás v té hladině. Vy se vrátíte zpátky, ale pak ještě cítíte ty dozvuky z toho setkání, z toho kontaktu a ty dozvuky musíte jenom přejít, prostě vymazat z hlavy, prostě přecházet, prostě nenechat je různé, nevyživovat je, zachytávat je, nevěnovat se jim, nechat je prostě odejít, oni prostě do týdne, do 14 dnů prostě odejdou sami prostě a už se vůbec nebudou objevovat. Ale nesmíte se jich chytat, nesmíte na to reagovat emočně, nesmíte na to reagovat jakkoliv. Nesmíte to prostě chytat. V tu chvíli prostě to zvládnete bez problémů a máte od nich klid a oni ví moc dobře, že s váma neudělají nic. A nemůžu na vás. Proč tu korupci? Jo? Proč jsem to vybral zrovna tu korupci? Ano, vlastně už jsem to říkal. Je to vlastně to téma, které teďkom... Je to teďkom prostě ne fenomén, ale ty prostě to vlastně i řekli nějaké ty zdravotní sestry, myslím, nebo kde to bylo v tom covidu, jakože ano, bylo to držubné, jo, ty příplatky za ten covid. Jo, vemte si to je prostě fenomén, teď se to děje všude, teď to slyšíte prostě ze všech stran, jakože prostě lidi jsou uplaceni snad všude. Ale prostě to je neuvěřitelné, jak se to stalo. To opravdu ti lidi nemají takový jako tu schopnost prostě být dostatečně rovní, aby prostě řekli ne? Nebo v čem je ten problém? Nebo je to prostě problém ten, že jsou vydíratelní, protože jsou v těch svých zaměstnáních, lidi si asi neuvědomují, že když prostě s tím teďkom najednou všichni seknou, tak jsou v prdeli oni, ty korporace a všechny tyhle ty oligarchistické spolky a neudělají prostě s nikým nic. Jenomže to je to, pořád ten strach tam hraje nějakou tu roli a pořád mají pocit lidi, že jsou v tom sami. A neumí se v tomhle tom zblížit nebo nějakým způsobem sjednotit, skontaktovat. A pořád mají pocit, že to zrovna ten jejich jednotlivý samostatný boj a že oni jsou moc malí páni na to, aby to zvládli. A to je ono, to je ta lež největší. Vy máte veškerou moc zvládnout cokoliv, bez jakéhokoliv problému. Jen je potřeba se rozhodnout a říct prostě, tak to bude. A takhle to bude. Tak to udělám a takhle to bude. A je to cokoliv. Hlavně, ano, navíc u toho fenoménu podplácení a prostě úplatku, až možná tam je nejlepší obrana ten útok, kdy všechno zveřejníte, prostě se píšete, oznámíte, prostě dáte to
všechno do... Vystavíte to takzvaně na světlo. Hned, okamžitě, v ten moment. A nejlépe prostě to nasdílet všude, prostě toto, aby to všichni věděli. Známí, přátelé v rodině, to už jsem taky říkal. Třeba i na Facebook, prostě v médiích, na internetu, prostě kdekoliv. I když vám právě vyhrožovali, nebo snažili se vyhrožovat někomu, že proto, že právě když uděláte ten krok, že to zveřejníte, takže vás nějak odstraní nebo něco prostě. Nemusíte se bát. Pokud se na ty jejich úrovně nedostanete, to znamená, že vás opravdu nestáhnou na ty úrovně, tak na vás nemůžou. A oni to moc dobře vědí. Proto se vás snaží strašit, abyste podlehli tomu strachu. Pokud tomu strachu podlehnete, tak ano, potom už na vás můžou. A tam už by bylo obezřetnější, protože pokud se vám to nepodařilo zvládnout a cítíte prostě pořád ten strach a vnímáte ten strach a jste v tom jednom kolečku toho strachu, tak prostě na nějakou tu dobu, než to vyřešíte, než si s tím prostě budete muset poradit nějakým způsobem duševně, tak hrát tu jejich hru, ale jenom dočasně. A nebo to udělat takovým způsobem, aby prostě jste nemuseli dělat určité kroky, které jsou proti vám, nebo nejsou v souladu s vámi, jako s člověkem, s duší. A tvářili se, jakože plníte to, co jste jakože slíbil, nebo to asi budou někteří ještě znát, jak to probíhalo v minulém režimu. To byla běžná věc, že? No, takže toto je tak nějak, dotazy nevidím. Zase monology, jasně, klasika. Monology. Mám tady ještě další nějaké věci. Co jsem si tak zapsal, co ještě by tak mohlo... Nebo co se teď řešilo na pracovnících za poslední týden, no. No. Jo, mě tam zaujal ten pán, to video s tím pánem, jak se rozčiluje na té slovensko-ukrajinských hranicích. A jak se rozčiluje, že tam prostě vidí Afriku. To bylo tak zabavné video. To mě tak pobavilo, to bylo super, to se mi líbilo. Protože já jsem jako vnímal tu jeho bezradnost. Já jsem vnímal jako tu jeho bezradnost prostě, kdy ten člověk prostě, on nechápe, co se jakože děje, jo. Všude v médiích, prostě všude, všude. Ta jeho frustrace, jak prostě všude, to překypuje těmi ukrajinskými běženci prostě na těch hranicích, ale on přijde na hranice a vidí tam jenom Afriku. Přátelé, to mě tak pobavilo. A to je přesně to, co jsme tam popisovali, prostě jak fungují, vlastně v tom minulém videu, jak jsem popisoval vlastně, jak fungují ty dimenze. Že člověk vždycky vidí jenom to svoje, ten svůj svět. A ten jeho svět je prostě ten strach z těch tmavých nebo tmavě zbarvených lidí, prostě, to jde vidět. Ať je to kdokoliv, jestli to jsou Afričani, nebo prostě nejsou to Afričani, já nevím ani, co tam je, prostě nedovedu to popisovat, co jsou záčti lidi tam. Ale většina z nich je tmavých, takže asi Afričani. Ale on je bezradný, nebo on se vlastně dostal do... On se dostal do okénka, kdy zrovna žádní Ukrajinci tam nejsou. On prostě to jde vidět, jak ten jeho svět prostě si vybral a vychytal zrovna to, co on potřebuje a chce vidět. Je to úžasné, jo? Tady na té zemi, na tom světě, prostě tady úplně všechno. Je tady všechno a každý zrovna vidí to, co potřebuje vidět. A ten pán je toho důkazem prostě. Všichni ostatní lidi, co tam přijeli ty hranice, tak prostě pomáhali těm Ukrajincům, kteří tam byli a bylo jich tam hodně.
ale on zrovna přijel a prostě tam Ukrajinec nebyl ani jeden. To je nádhera, to je nádherná ukázka toho. A to jsem se pobavil, té jeho bezradnosti, protože on samozřejmě už teď si vytváří v hlavě závěr, úplně pochopitelný zase jako z jeho pohledu pochopitelný závěr, že všechno to jsou lži, že na těch hranicích žádní Ukrajinci nebyli, ale byli tam, jsou tam. Ale on už má ten závěr, že všechno je to lež, všechno je to zmanipulované, všechno je to... Jako já neříkám, že to je všechno pravda, co říkají v těch médiích, jo, to ne, ale ti běženci, já to vím, protože viděl jsem jich Poláky, jak organizují různé ubytovací zařízení, třeba v Bialsko-Bialej, jak ubytovávají prostě, já nevím, snad na 10 nebo 20 adresách prostě lidí, kteří tam přijeli prostě během toho týdne a jako tam bylo celkem asi dáv těch lidí. Takže tam to bylo jako vidět víc. Ale oni se vyhýbali tak nějak jako České republice, že tady až v takové míře nejeli, jak do toho Polska. Tam asi prostě nějak ve větší míře, no asi do toho Polska směřovali, nevím. Asi jim to tam nějak příjemnější. Ale ten jeho závěr, jo, už má jasno prostě. A tomu to nikdo nevysvětlí teďkom, protože on tam byl, on to viděl. A konec prostě. Tam jsou jenom Afričani a nazdar. A je to pochopitelné z jeho pohledu. Já prostě rozumím i jemu. Protože on se šel přesvědčit na to místo a neviděl žádného Ukrajince. A je to pravda, v tu chvíli prostě tam žádní Ukrajinci nebyli. Prostě sranda, no. A to se mi strašně líbí. To je ten moment, kdy ten vesmír si tak hezky hraje s těma lidma a vždycky jim dá do toho života to, co potřebují, prostě i v takových situacích, kdy si člověk řekne, tak snad nějakého Ukrajince tam musel vidět, ne, on to prostě fakt tam nebyl ani jeden v tu chvíli. To je prostě komedie, to je prostě pro pobavení, to jsem se zasmál. Upřímně. Takže to je k tomu příspěvku, to mě pobavilo. No, slovenská policie vysvětluje situaci, no. Dobrý. No, jsou nějaké dotazy? Máte nějaké dotazy? Psali jste něco? Nepsali jste nic? Nic. No, tak co ještě dáme? Jo, doporučuji teda určitě zhlédnout ten dokumentární film od toho doktora Stephena Greera. Pro všechny lidi, kteří mají tak trošku ještě obavy z nějakého toho chrastění těma atomovkama, jo, tak prostě opravdu podívejte se na veškeré ty dokumentární filmy. Zrovna ten se jmenuje Unacknowledged z roku 2017 od doktora Stephena Greera, Nepřiznané projekty. A tam to popisuje úplně detailně, jasně, prostě jak právě funguje ta korupce, jak funguje to zamlčování, zatajování prostě na všech úrovních. Šílené. Ale hlavně, jak v podstatě to tam je popsáno, že jsou veškeré pokusy vlastně od kterého roku, teď si nepřesně vybavím ten rok, který tam říkal, veškeré pokusy o vyslání jakékoliv atomové zbraně prostě selhaly. Jo. Jako, prostě nebouchlo nic a že se snažili třeba poslat i do vesmíru, kolik. Veškeré pokusy, prostě každý pokus, který se snažili, prostě tak všichni tam popisovali ti, co tehdy byli zodpovědní za to a kteří tam pracovali, tak popisovali, prostě to bylo zajímavé, ale prostě všechno prostě bylo vníveč, všechny ty pokusy prostě byly
zrušeny, anulovány, protože došlo vždycky nějaké porušení, nějaké chyby a nikdo nevěděl proč. No. A to se dělo i potom samozřejmě, že chtěli vyslat nějakým jiným směrem, než třeba do vesmíru. Takže doporučuji tohle ten dokumentární film, Nepřiznané projekty Dr. Steven Greer a je to v odkazu pod tím článkem, pod tím článkem to tam je. Je tam odkaz, je tam nastažený z úložtou. Takže toto ještě jsem tak jako chtěl doplnit. A dotazy žádné, stále žádné dotazy. Tak nic, no. Takže budeme to brát tak, jako, že to už je normální stav, bez dotazů. A budou probíhat teda čistě jenom tady ty monology. Měl jsem tady ještě něco... Alkohol. Je taky téma, no. Protože mně se stalo, že u mě zmizel alkohol ze života úplně tak nějak sám. Samo, prostě to zmizelo. A do té doby hrál celkem významnou roli, protože to já jsem tak jako o víkendu to bylo to snad. Jako všichni lidi, myslím, že většina lidí to tak jako měla o víkendu, hurá, prostě jde se do hospody a jde se kecat a chlastat, že jako prostě celý večer až do rána. Ale on pak potom tak nějak, ta potřeba toho alkoholu, to tak nějak jako zmizlo, to tak nějak jako vypršelo prostě nějak před těmi 10-9 lety, prostě to tak nějak zmizelo, prostě najednou jsem přestal mít chuť na něj. A zmizelo, prostě úplně. Já teď vlastně nepiju alkohol vůbec, jestli tak dám 2 piva za rok, nebo 3 piva za rok, nevím, 1 víno za rok a ty 3 piva, nevím. Prostě jsem to už ani nepočítal, protože fakt je to velice zřídka. Takže to ani nepočítám. Ale ten alkohol totiž hraje taky důležitou roli v tom, jak člověk přistupuje k sobě. Já totiž takhle, když jsem to vlastně analyzoval u sebe, tak jsem si uvědomil, že ten alkohol jsem potřeboval hlavně jako mladý. Jako mladý jsem ho potřeboval, protože jsem se pohyboval v energiích a ve společnostech, kde ten alkohol byl potřeba. Když jsem se potřeboval očistit, utlumit, potřeboval jsem stáhnout mysl, potřeboval jsem vypnout. A jinak to nešlo, než tím alkoholem, protože ten alkohol to je dobrý vypínač, že jo. Problém je tam toho alkoholu trošku, že on vás sice vypne, to znamená, že jste v takovém tom stavu, že odpočíváte duševně, jenomže do podvědomí se vám dostávají určité věci, které by tam neměly co dělat. Protože ten alkohol vás zároveň otevírá jako knihu a v tom alkoholovém opojení vás může kdokoliv naprogramovat, jak si přeje on a vy s tím neuděláte vůbec nic, protože už to budete mít v tom podvědomí. Takže dáváme jako takový velký pozor na to, že alkohol, a potom se toho těžce zbavujete, protože na ten druhý den potom to se snažíte na to vzpomenout, je to okno, prostě, že prostě to je bolest té hlavy a tohle to. A teď vlastně ta bolest hlavy, to je vlastně to, jak se vás snažil někdo intoxikovat nějakými vzorci a nějakými myšlenkami, které prostě s váma nesouzní. A ta bolest hlavy je právě o tom, že ten alkohol vás otevře jako knihu, takhle prostě vám otevře tu mysl a teď tam začne prostě padat všechno, prostě veškeré ty filtry, které máte běžně nastavené a které prostě fungují, tak prostě v tu ránu prostě nefungují v tom stavu. A to jsem si zjistil vlastně až jako takhle. Rekord v mých 18 snad bylo, ježišmarja, 24 piv, já už si nejsem jistý, jestli tak asi nekecám, 20 nebo 24. To byl můj rekord, takže vím, jak ten alkohol funguje celkem slušně, do těch 30 snad jsme chodili častěji prostě o těch víkendech, že do nějakých hospod, těch zařízení a tak jsme jako kecali se známými a prostě u toho se pilo, že tak ty 3-4 piva se prostě vypili normálně běžně. Takže vím, jak to funguje. Mám to vysledované celkem dobře.
No a můžu to srovnat i teď s tím stavem, kdy ten alkohol tak nějak prostě zmizel, sám prostě vymizel ze života. A opravdu jsem zjistil, že mi vůbec nechybí už, teď už vůbec nechybí, ale zjistil jsem právě, že jsem ušetřen určitých těch stavů, které prostě byly nepříjemné po tom alkoholovém upojení. A to mi vůbec nechybí a ani mi nechybí ten alkohol, prostě nepotřebuju ho, nemám s tím žádný jako už nějaký jako problém, ale musel jsem upozornit na to, že ten alkohol vám otevírá mysl a může vám tam cokoliv. Nevědomě. Hlavně to podvědomí, to je to nejhorší, že vy vlastně, pokud jste opili hodně, tak ani nevíte a prostě vám to tam leze do toho podvědomí. No, tak nějak. Tak bych to asi ukončil, ten alkohol. Máte nějaké ty dotazy? Teď nebo nikdy? Něco mi tady otravuje. No, takže další témata, já už asi nemám. Jako takhle, u toho alkoholu, i u všech, to jsem ještě chtěl dodat vlastně u všech těch věcí, prostě od alkoholu přes cigarety a cukr a prostě všechno, prostě jak lidi jako se musí žít zdravě a tohle z toho, tak tady mám taky jeden takový zajímavý postřeh s tím zdravým bytím a s tím zdravým životem, nebo tou životosprávou. Já jsem toho přesvědčení a takhle to prostě mám nastaveno, to je prostě můj pohled, že má se jíst a pít prostě cokoliv, co existuje tady. Teda krom nějakých nebezpečných věcí, že? Nebo nějakých jedovatých věcí, nebo nějakých chemikálií a podobně, a tohle to ne. Ale jako to, co je k jídlu jako určeno, nebo k pití, i ten alkohol, tak se to má prostě všechno prostě konzumovat. Všechno. Člověk, aby prostě měl veškerou tu paletu té nabídky, toho těch surovin a těch prvků a potravin, které prostě potřebuje, tak by měl jíst všechno. Ale všeho s mírou. To znamená, že aby to bylo v nějaké rovnováze. To znamená, že abyste si udržovali ten poměr všech těchto složek prostě ve vašem životě, aby byly v nějaké rovnováze, v nějaké míře. A pak není žádný problém, protože tělo si s tím poradí a je to prostě v nějaké té lajně. Ale pokud začne něco prostě být extrémně takzvaně přemnožené v tom vašem jídelníčku, ať je to maso, ať je to zelenina, příliš zeleniny, příliš masa, nebo příliš alkoholu, nebo příliš prostě všeho moc škodí. Toto podtrhuji dvakrát. Všeho moc škodí. A proto všeho málo je prospěšné. A všeho trochu je prospěšné. To znamená, že můžete si užívat úplně všeho, ale po menších porcích, po menších dávkách a střídat to. Takový je můj postoj a prostě perfektně to funguje a nemám s tím žádný problém. I když ten alkohol je pravda, ten moc vymizel, ale tak jako jo, taky 3krát do roka, prostě říkám 3-4 pivka asi za rok si dám, jako to jo, ale není to nic. Ale toto jsem ještě chtěl jakoby ještě doplnit k tomu, že všeho po troškách má smysl, pokud se přehání jakákoliv jedna věc a začne dominovat prostě v tom jídelníčku, tak prostě potom to začíná být špatně. No. A pak je tady ještě jedna věc, a to je taková, asi to, myslím, že asi ani nemusím říkat, ale tak můžu to zmínit, můžu se o tom... Takový ten stav, když chcete sdělit něco člověku a cítíte a vnímáte, prostě, že to nejde. Že to nejde, že mu to prostě neřeknete. A že on to prostě ani nechce slyšet. Ten stav je jako frustrující a nepříjemný prostě pro lidi, že jo. Vy něco víte a víte prostě, že to je nějaké to gro, nebo je to prostě něco, co je důležité a je to určitým způsobem pro vás podstatné a víte, že prostě tady ta informace tomu člověku taky může pomoct nebo něco mu vyjasnit. Ale vy vidíte a cítíte, že prostě jakmile se dostanete k tomu tématu,
tak prostě tomu člověku začne zvonit telefon, začne se dít nějaký hluk kolem něj, nebo začne být nervózní, začne prostě být roztěkaný, že přestane vás poslouchat, pozorovat, sledovat. Vidíte, že prostě najednou neslyší, nechce slyšet to, co chcete říct, co chcete sdělit. Začne tam být prostě nějaká ta disharmonie. A to je prostě ten moment, kdy prostě vidíte, že prostě je to tak. To znamená, že vy chcete něco říct tomu druhému a prostě neřeknete mu to. Takhle se to bude míjet neustále, když se to budete snažit říkat prostě a nedostanete se k němu prostě ani bláho, ani omylem. A to je právě taková ta škola pro ty lidi, kteří tak nějak jako něco už třeba vědí nebo něco už tak jako pochopili. A pak prostě mají takové to osvícení, mají takovou tu záři kolem sebe a prostě jsou strašně nadšení a v tu chvíli prostě mají pocit, že teď to musí říct celému světu, co objevili. Já to chápu, já tomu rozumím, taky jsem byl v tomhle stavu. Ale opravdu to těm lidem řeknete. Prostě dokud ten člověk prostě není připravený na to slyšet, tak prostě mu to neřeknete. A můžete se postavit na hlavu. Můžete u toho dělat, co chcete, prostě mu to neřeknete. A on to neuslyší. A to je to nejhorší, jo, protože vy vlastně jste nuceni jakoby se trvalo v takovém určitém stavu trpělivosti a takového, jak to řekl, no, je to frustrující na jednu stranu, ale prostě pak vás to časem jakoby tak nějak jako uklidní, že taky pochopíte, že taky jste potřebovali ten svůj čas a když by vám někdo tehdy, když jste ještě na to připraveni nebyli, něco snažil se vykládat a něco popisovat takového, tak byste odmítali a prostě takové, já nevím, o čem vůbec mluvíš, neotravuj, ne? Jo, takže prostě ano, je tam ten čas, musí tam být ten čas a to pochopení k tomu, že jsou věci, které prostě lidem nezdělíte. Určitým lidem na určitých hladinách prostě nezdělíte. A musíte být trpělivý a čekat, jestli někdy tato příležitost nastane, jestli ten člověk se k tomu naladí, nebo prostě přijde nějaká vhodná situace nebo vhodná období, kdy i ten člověk třeba už nějak na sobě nějakým způsobem pracuje. A potom budete moct třeba o tom s ním mluvit. Dojde k tomu naladění. Ale do té doby prostě s tím neuděláte nic a budou se dít veškeré možné komplikace prostě od A až do Z a prostě mu to neřeknete. A pak z ničeho nic se stane, že najednou si sednete a začnete se o tom bavit, nebo začnete dokonce mluvit o tom sám a jenom vy tak zjistíte a díváte se na něj, že prostě aha, no, on to potřeboval prostě zjistit tím svým způsobem a já bych mu to zbytečně narušoval, že jo. To poznání, to je jeho nadšení z toho poznání, protože proč, jako ten člověk má chuť si objevovat ten svět sám a pokud máte takové ty radílky a takové ty dobrotrusy, kteří tady jako teď se hojně objevovali v poslední době, kteří tak strašně chtějí všem pomáhat, tak si neuvědomují, že ti lidi si chcou na ty některé věci přijít sami a chtějí mít to své vlastní nadšení z toho, že si na to přišli sami. A tím pádem jim berete tu radost z toho. A naopak, když to cítí, jako, že se můžete třeba na ně jako povyšovat, že jste prostě někde výš nebo něco v tom úhlu pohledu a budu vás naopak si na vás dívat jako takové, jako tady si jako hraješ, nebo co mi tady jako vykládáš, jako dej mi svátek dnes. Teď jsem chtěl říct to slovo do mě, že? Jako dnes. Nemotej se do mě. Takže tady u tohoto tématu, no, trpělivost a musel se na to přijít tehdy, protože já jsem takový ten štír, že? Takže moje poslání bylo prostě se srát do každého, do koho to šlo, do těch 30 let, takže prostě to bylo takové, jako, že jsem měl takovou strašnou potřebu prostě pořád mě ty lidi o něčem přesvědčovat a prostě pořád o něčem spravovat a o něčem poučovat, no tak samozřejmě byli všichni nadšení, že jo. A to už nedělám, to už mi přešlo, no. To je pravda, že to bylo ono, to bylo to hlavně zjištění a když jsem pochopil, že prostě to nikam nevede a že stejně těm lidem nějak nic neřeknete nebo nepomůžete a prostě stejně oni budou mít ten svůj svět a to své vnímání, tak se mi v podstatě ulevilo. Já jsem země spadlo prostě
60%, 70% aktivity, která prostě šla takhle zbytečně pryč, a aktivity a energie, kterou jsem si vlastně uvědomil a nechal jsem si pro sebe na své věci, na svůj život, na své fungování a zjistil jsem, že je mi fajn. No. A to je takové v podstatě smíření se sám se sebou. A s tím, že ano, dobré, vím o něčem, vím o tom, vím o tamtom, tak jsem prostě našel aspoň takovou formu, jako že to teď aspoň dávám do těch videí, že jo? Protože já taky vím, že si to jenom pustí ti, kteří prostě to budou chtít vidět, nebo dostane se to jenom k těm lidem, kteří opravdu to buď to potřebují slyšet, nebo chtěli slyšet, nebo vlastně to nějak je to jenom zajímá, tak jenom si dolaďují nějaké informace. Prostě člověk, který to nemá slyšet, tak to prostě neuslyší a stejně z toho nebude chápat vůbec nic. No a tím myslím, tak nějak můžu tohle z toho ukončit, protože žádné dotazy tady nevidím. Dotazy nejsou. Tak to nebudeme protahovat ti. No, dneska to bylo celkem zajímavé. Je zvláštní, že já prostě udělám tohle video. To taky musím říct. A pak se musím na to video podívat, co jsem tam říkal, protože já nevím, co říkám. Já nevím, co říkám. Já si tam musím podívat na to video, co jsem řekl. O čem jsem povídal. A hledím a čumím na sebe a prostě jako nechápu a nějak to mají ven, no. Dobré, prostě nebudu to řešit. Ale musel jsem se smát, když jsem to si uvědomil, že to vlastně to takhle nějak funguje. Takže já se s váma loučím a zase v sobotu. Tak se mějte.